Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude zase video se mnou v kuchyni. A dneska jsem si pro vás připravila teda buchtu další a tato je to taková buchta se zakysanou smetanou a pudingem. Je strašně dobrá, je tam z kořice, cukr, teda ten puding zakysaná smetana, strašně je to dobrý. Já nemám ráda třeba takový ty suchý buchty, jenom takový třeba jenom takový perník, to je hrozně na mě suchý, takže já ráda takhle s těma náplněma, polevama a tak. Takže pokud chcete vidět, jak tuhle buchtu vytvořit, tak můžete koukat dál. Takže teďka jdeme dělat teda těsto a budu potřebovat 250 gramů polohrubý mouky, takže si to dám sem. Potom 200 gramů cukru. Cukr, kde je cukr? Tak zase to tam hrcnu. Teďka 1 deci oleje. A ještě kypřící prášek do pečiva celý. Vážně celý, jo? Celý. Takže celý kypřící prášek. To trošku promíchám. No, teďka 1 deci oleje. Ježiš, fuj. Mám taky chutná všude tady ve vzduchu, jak je kypřící prášek. Nic moc dobrýho. Takže kde to máme? Jo. 1 deci oleje. Tak a teď 3 vejce. Buď můžete dát 5 vajec, nebo 3 vejce a trošku mlíka. My to děláme z těch 3. Takže dáme celý 3 vejce. Teď si jdu zapnout trubu na 180, myslím. Jo, 180 stupňů, takže zapnu. To mlíko dolejváme, až když jako víme, že to třeba je moc hustý. Nebo tak. Když se to takhle normálně smíchá. A vidím, že to je fakt hustý, takže tam ještě teda cvrknu toho mlíka. Když to takhle lehce teče, tak to je asi OK. Tak, přesuneme se teda k plechu. Takže si vezmu takovýhle plech, asi takový menší. A vymažu si ho. Ještě. Tak mu tam trošku dám. Buď to můžete vysypat, ten plech, ale mě osobně tam teda ta chutí mouky vysypaný, mě tam vůbec po okrajích nechutná. Takže to udělám dneska tak, že tam dám teda pečící papír. A ještě ho trošku vymažu, aby se nám to nalepilo. No a naliju tam teda to těsto, který teda vypadá nějak takhle. Je takový hutný, lepivější, nebo ne lepivější, je takový, no, že drží po kupě. A naliju to teda na ten plech. A trošku to tam rozetřeme. Tak, ono to nabide, ono, jako takhle to vypadá, že je toho fakt málo, jo, ale není. To fakt vyskočí. No a teďka si teda uvařím k tomu puding vanilkovej. Takže to asi nám teda uvařit. A ten puding si nejdřív teda nasypu takhle do zbytku mlíka. Dělám to teda z půl litru, já nevím, jestli to taky patří. Jo, je to normálně. Jo. Normálně je spolu, je to také prostě, jak píšu na obalu, tak udělejte puding. Máme teda uvařený, no a já ho nechám teda trošku schladnout, protože
myslím, že kdybych to dala do té buchty, kdyby se to celé tak jako zdrclo a rozteklo, takže to nechám trošku vystydnout. Tak mně teďka přijde, že poslední dobou ty pudinky dělají hrozně divně tekutý, takový divný vždycky, když jsem si je dělala, třeba když jsem byla menší, tak to byl prostě takový hutný kec a prostě, když se to dalo do nějaký formičky, tak to prostě stálo, drželo to, ale teď to prostě pořád teče. Nevím, co s tím udělali, se nějaký konzervanty tam nacpali, co já vím. Takže nechám to teda vystydnout trošku a pak to teda ukážu, co dál. No a na to těsto teda pokladu ještě ten teplý puding, nebo ještě zasyrovat to tam prostě dám. To tam kydnem nějak. No, když to tam máme teda takhle daný, tak to šoupneme do truby. A pečeme půl hodiny. Tak, mám dopečeno. A vyndám to teda. Nevím, jestli to takhle někdy vypadalo. Nevím, jestli jsem to vůbec někdy pekla. To se neví. No a ještě na horký. Ještě na horký dáme zakysanou smetanu. A rozotřeme to vlastně pod celým. Posypu cukrem. Můžete rovnou použít skořicový cukr, ale my to děláme prostě takhle. Je to prostě celý takhle posypu prvně cukrem. Tak a přesto dám teda tu skořici. No a máme hotovo. Takže takhle to teda vypadá. A takhle to vypadá tak jako nic moc, takový jako poplácený, jo, ale je to fakt strašně dobrý, ten puding, když se spojí s tou smetanou, úplně úžasný. A teď se to teda nechá vychladnout a pak to můžete jíst. A je to fakt strašně dobrý. Takže snad se vám to povede jako mě, nevím teda, jestli se mi to povedlo, to uvidím, až to bude chutnat, ale já myslím, že jo. Nic se mi na tom nepokazilo. Takže tohle teda celý video, já se s váma loučím a mějte se krásně, ahoj!